Dobré ráno, já vás vítám u dalšího vlogmesu, tentokrát už je to 12. To znamená, že se dostáváme pomalu, ale jistě do poloviny vlastně vlogmesu vůbec tady toho točení. A já teďka jsem tady sama, protože rádi jsem poslala s odpadkama a mamka, ta jela do Brna a já vám chci teďka ještě ukázat, před snídaní, jaké už máme cukroví. Jednak tady jsou vlastně základy na išelské dortičky. Musím přechytnout. Tady máme linecké. A potom tady už veliká krabica s cukrovíčkem. Vidíte, že už je opravdu docela začíná být plná. Mně vlastně už z mé strany chybí už jenom udělat kuličky, takové Rafaelo kuličky. Já už tam dívám, že Ráďa už tam jde, ale to asi nepůjde vidět. A jde vidět, Ráďa už jde. A takže to bude z mé strany všechno. No a celkem budeme mít letos tucet druhů cukroví. Takže tak. No a já jdu chystat snídaní. Tady máme snídaní. K snídaní jsem udělala každému dva toustíky a už mám i rozvařený oběd. Dneska bude zase krkovička s cibulí s česnekem a k tomu udělám možná šťouchačky. A myslím si, že to bude velká dobrota. No a já už mám docela hlad, takže jdu snídat. No a my už máme po snídaní a já ještě tady degustuju cukroví, protože je fakt moc dobré. Letos mám z něho fakt dobrý pocit, protože se mi hodně povedlo. A chodím ho už testovat. Jinak dělám si ještě jedno kafe. Už se těším. A jak bude všechno napečeno, až si to naskládám pěkně na talířek, sednu si k nějaký pohádce, pěkně to budu baštit, takže to si myslím, že bude super a už se na to těším. Ale ještě si musím počkat, protože ještě není všechno dopečené a já mám ráda, až potom je to takhle všechno na mističce. No. Ráďa se vrhne na opravování mamčiné wifiny, protože tam, co si nějak to úplně nefunguje, tak to dá do vpucu. A já mám dneska taky svůj úkol a když bude čas, tak si půjdeme ještě projít. My jsme se teďka vrátili z Penny, kde jsem byla ještě něco pokoupit. Byla jsem koupit piškoty, protože mi došly a potřebuju na kuličky piškoty. Jsou to takové ty úplně jednoduché kuličky, nepečené, ale jsou hrozně dobré. Už tady mám i namočené právě hrozinky v rumu, které tam taky přijdou. A teďka si vezmu mixér. Mám skvělý nový mixér značky Tefal, takže budu ho poprvé teďka testovat. Takže jsem zvědavá, doufám, že mě nesklame. Já už jsem vlastně ukazovala, jak jsem si koupila od značky Tefal hrnce, které jsou super. A jsem ráda, že mám i ten mixér. Doufám, že teda bude stejně dobrý, protože jsem potřebovala nějaký fakt jako mixér, který bude mít prostě sílu. Protože já jsem si koupila, musím se přiznat, v Lidlu takový mixér, jsem myslela, že bude stačit, ale musela jsem ho reklamovat, protože se úplně pokazil asi za týden v fungování, takže to nebylo dobrý, tak proto jsem se rozhodla něco pořádného. No, takže teďka si to tady půjdu nachystat a vrhnu se na kuličky. A já jsem teďka ještě dělala kuličky takové nepečené, recept určitě na ně chystám, takže ten bude na mém Instagramu, takže sledujte rozhodně můj Instagram. A teďka tady chystám takovou obědu večeři. Mám tady pečenou vepřovou krkovičku, k ní jsem udělala tady takovou super vychucenou omajdu. A ještě k tomu dělám v Delimánovi pár hranolek. Takže to bude naše taková obědovečeře. Vidíte, že jsem si dala ještě aj vánoční už zástěrku, když jsem dělala to cukroví. A teďka se teda půjdeme najest, protože už máme oba docela chuť a taky hlad.
No a já teďka ještě tady jsem něco popracovala na počítači, něco, co chystám na leden, takže se můžete těšit, že budu něco nového představovat v lednu, respektive ještě v prosinci, ale začíná to až od ledna. Každopádně jinak pro tento vlog už je to asi všechno. Dneska jsem dělala takové nepečené kuličky, takže jak už jsem říkala, recept vám dám k dispozici později. A my už se jenom asi osprchujeme a potom si sedneme k televizi a budeme se dívat zase na nějaký filmík. Já jsem tak hledala různé vánoční filmy, ale upřímně nic mě tak jako vyloženě neoslnilo, takže pokud třeba vás napadají ještě nějaké filmy vánoční, já vím, že vás s tím pořád tak nějak jako obtěžuju možná, ale prostě hledám nějaké tipy. Určitě si asi pustíme Sám doma, to je taková asi klasika, potom Láska nebeská, to za mě musí být, ale pořád si to ještě schraňuju na ty předvánočnější dny. A jinak pohádky, no, pohádky. Schválně, jaká je vaše nejoblíbenější vánoční pohádka? Napište mi do komentáře, to by mě zajímalo. Moje je asi Popelka. A je to starý a už je to takový profláklý, ale je to tak. Jinak, já už se s váma teda rozloučím. Doufám, že se vám dnešní vlogmas líbil, že jste v něm našli nějakou inspiraci a že za něj dostanu třeba nějaký palec nahoru. Že se budete dívat i zítra, protože zítra bude zase nový vlogmas. A jo, tak se mějte a zase zítra. Čau!